Stávky. Ti z vás, kdo se zajímáte o Francii víc, to nejspíš víte, ale ostatní možná tolik ne. Stejně tak jako pro Čechy je takový národní sport pití piva, pro Francouze je to stávkování. Když jsem přijel na Erasmus do Nice, byl jsem nadšenej. Sluníčko, moře, fajn škola, co by to mohlo zkazit. Po pár dnech mi přišel e-mail ze školy, že bude stávka a z toho důvodu nebude v provozu žádná městská doprava. Když mi ten e-mail už přišel po třetí, tak to přestala být sranda. Věděl jsem, že Francie je tím známá, ale nikdy jsem to nezažil na vlastní kůži. Proč se ale o to vlastně zajímám? Během stávek je dotčená doprava a pak se tady v Nice často stává, že nefunguje žádná hromadná doprava, což pro mě znamená, že buď to musím jít do školy pěšky, hodinu a pak zpátky, anebo využít sdílený kola. S tím by nebyl problém, já na kole jezdím rád. Problém je v tom, že tady v Nice sdílený kola Velobl jsou totální katastrofa. Téměř všechny kola jsou rozbitý, nedofouklý, nebo tam je nějaký jiný problém. Takže potom jízda na nich je doslova za trest. Že jsou fakt špatný ty kola. Samozřejmě mám poloprázdný přední kolo. No, asi tady užívám pekelnou jízdu. No a tak jsem si říkal, proč se tohle sakra děje? Jak je možný, že i ChatGPT říká, že Francie je nejvíc známá stávkováním? Pojďme si to trošku rozebrat. Stručná historie. Prapůvod stávkování má bez pochyby co dočinění s velkou francouzskou revolucí na konci 18. století. Během revoluce lidi vzali za své a potom představoval lid tu hlavní politickou sílu. Následně byly stávky v různých mírách zakazovány až do roku 1946, kdy se právo stávkovat zapsalo do konstituce. Postupně začaly vznikat odbory a dneska jich je spousta. A s nimi rostla postupně i síla lidu a schopnost mobilizace v případě, že stát chtěl udělat nějaké změny, které by měly zásadní dopad na francouzský lid. Často se jednalo o penzijní reformy, daně a tak podobně. Přijde mi, že Francouzi mají rádi podmínky, ve kterých žijí a nebojí se jít proti návrhům, který by tyhle podmínky zhoršily. Jak taková stávka vypadá? Podobně jako v Česku, lidé vyráží s transparenty do ulic a zkrátka protestují. Zásadní rozdíl ale oproti Česku je ten, že spousta lidí v den stávky zkrátka nepracují a jdou místo toho stávkovat. Školy, elektrárny, hromadná doprava, průmysl i další. Mobilizace během stávky dokáže být obrovská. Miliony stávkujících lidí znamenají i velké ekonomické ztráty pro stát. Tohle často bývá velkou pákou lidu a na základě toho občas vláda ten nesouhlas přijme a ustoupí. Nejvýznamnější stávky. Rok 1936. Naděje lidové fronty. Roku 1936 v období hospodářské krize zvítězilo ve Francii levicové sdružení Lidová fronta. Vláda ještě ani nebyla sestavena, když vypukly stávky, které vytvářely tlak na zaměstnavatele a na novou vládu. Těchto stávek se zúčastnilo více než 2 miliony francouzských zaměstnanců. Po měsíci bojů přijala Lidová fronta několik sociálních zákonů. Zvýšení mezd, ustanovení 40-hodinového pracovního týdne a obzvláště placená dovolená. To byla velká revoluce, protože do té doby většina Francouzů neměla placenou dovolenou. Rok 1968, pařížský květen. Na jaře roku 1968 se studenti vzbouřili proti zavedenému systému. Žádali zlepšení studijních podmínek a konec gaullismu, francouzské období konzervatismu. Tenkrát jejich hlavní problém byl zákaz spolubydlení dívek a chlapců na kolejích. Následovaly střety s úřady i pouliční bitky s policií. V květnu se spustila hlavní vlna nepokojů. V Paříži se sešlo přes 1 milion protestujících a na svém vrcholu toto hnutí zaznamenalo 10 milionů účastníků. Později se přidaly odbory žádající zvýšení mezd. Vláda 27. května podepsala s odbory dohody o mzdách a pracovních podmínkách. Květen 1968 nastartoval sociální, ekonomické, kulturní i politické reformy nejen ve Francii, ale i v jiných zemích. Rok 1995 stávka proti Juppého plánu. Na konci 20. století vyhrál Jacques Chirac prezidentské volby v období vysoké nezaměstnanosti. Premiér Alain Juppé navrhl plán, který zahrnoval zmrazení platů, zvýšení
daní a také změny v důchodovém systému. Francouzi velmi rychle projevili svůj odpor vůči tomuto plánu a obrovské stávkové hnutí ochromilo celou zemi. Všechny veřejné služby se zastavily a po 3 týdnech protestů vláda nakonec ustoupila a tato stávka je dodnes ve Francii připomínána. Rok 2003 stávka proti zákonu Fiona. V květnu 2003 předložil François Fillon, tehdejší ministr práce a sociálních věcí, návrh, který měl sjednotit situaci státních zaměstnanců se situací zaměstnanců v soukromé sféře. Následně na to odbory urychleně vyzvaly k mobilizaci. Stávky masivně zasáhly veřejný sektor, hlavně školství a dopravu. Dne 13. května vyšlo do ulic přes 1 milion lidí. Následně proběhlo několik dalších demonstrací, ale i přesto ten zákon nakonec byl vyhlášen. Rok 2018 až 2019 hnutí žlutých vest. Pravděpodobně nejznámější stávka ve Francii je právě tahle, minimálně pro moji generaci. Žluté vesty byly i v českých médiích poměrně často. Chtěla třeba zmínit, že tyhle stávky byly vyvolané hnutím žlutých vest a nebyly tam žádné viditelné podpory ze strany odboru. Zároveň tyhle protesty byly mnohem víc násilné a vyžádaly si i smrtelné oběti. Ke vzniku hnutí vedla nespokojenost se zvyšujícími se cenami pohonných hmot a také nákladů na bydlení a zároveň hnutí požadovalo odstoupení prezidenta Emmanuela Macrona. Po několika měsících divokých protestů přistoupila vláda na některé podmínky, například odložení zvyšování daně z pohonných hmot, nezvyšování cenových tarifů za elektřinu a plyn, přislíbení zvýšení minimální mzdy a další. Tímto ústupem tlak protestujících upadl a celková situace se sklidnila. Rok 2023 stávka proti důchodové reformě. Francouzská vláda v tuto chvíli chce prosadit reformu, která by zvyšovala aktuální důchodový věk 62 let na 64 let. Mimochodem, v Česku je tento věk v současnosti maximálně 65 let a i u nás se řeší důchodová reforma a jeden z těch návrhů je, že by to maximum bylo až 68. 64 let se Francouzům nelíbí a tak v lednu začaly stávky a v tuto chvíli začínají přitvrzovat. Co si z toho odnést? Pokud se chystáte na nějakou delší dobu do Francie, ať už se jedná o Erasmus, práci nebo cokoliv jiného, počítejte s tím, že tohle se může stát. Ono s tím stejně nic moc extra neuděláte, ale je dobrý aspoň o tom vědět. Další důležitá věc je to, že záleží na tom, kde jste. Například v Paříži tak se nestává, že by celá hromadná doprava nefungovala. Nefungují třeba nějaké linky vlaku nebo nějaké stanice nejsou v provozu, ale tam to není, že by ta hromadná doprava byla úplně ochromena, zatímco v Nice se to tak stává. Zároveň teďka je žhavé období, ta důchodová reforma je velká věc a předpokládám, že až tohle skončí, tak zase se to uklidní a nebude to tak extrémní, ale teďka je to docela ostrý. Co říct závěrem? No, upřímně docela mě to štve. Vzhledem k těmhle situacím jsem byl nucený buď to utrácet peníze, anebo plýtvat časem a upřímně nejde mi o ty peníze, ale spíš o ten princip. Já naprosto bych chápal, kdyby došlo k nějakému částečnému omezení, jako je to třeba v Paříži, ale kompletní shutdown mi přijde prostě moc. Zároveň je jasný, že tohle to má vliv na francouzskou ekonomiku a de facto Francouzi si tímhle snižují HDP sami sobě. Nicméně nechci na to koukat černobíle a na druhou stranu si říkám, tyjo, není vlastně obdivuhodný, že ty lidi jsou schopní se takhle semknout a reálně v nějakých případech ovlivnit kroky té vlády, když poměrně násilnou cestou. Co si o tom myslíte vy? Zúčastnit se někdy nějakého protestu? Dejte mi vědět v komentářích, moc mě to zajímá. Doufám, že tohle video bude přínosné jak pro lidi, kteří se chystají právě do Francie, tak třeba pro ty, kteří si chtějí jenom rozšířit obzor a aby viděli, jak to třeba může fungovat někde jinde. Pokud se vám video líbilo, hoďte tam like, pokud mě neodebíráte, tak hoďte určitě odběr a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se, čau!